Tak čau, vítáme u dalšího videa, tentokrát opět jedeme na sraz, jako pivě. Ale tentokrát to nebude žádná dálka, bude to takzvaně okolo komína, do Červeného Hrádku, u Líní, nebo u Zbůchu, chcete-li. Nejde nás moc, máme sraz s Dádou, máme sraz s Tomášem, máme sraz s Petrem Mikínem, já jsem vytáhnul dokonce i Feldu, jelikož je to sraz bez registrace a já ještě nemám udělan tuňa, takže jsem si říkal, ať se projede aspoň na tenhle jeden sraz. Ale no, tam se nedá vůbec natáčet s tím ale ono toto stabilizace poprvé. Tak... Sice máme zpoždění, je kolik? 10, 36, 7? 39, ale už tady nějakou chvíli stojíme. Ale je tady jenom raz, dva, tři a Dáda tady ještě není. No tak zdravím, dobré dopo. Čau. Úspěšně jsme dorazili ty 2 kilometry. Kde jsou kucí? Hele, asi v Blile, tak jsme říkali, že si taky půjdeme něco koupit. Ty vole, nebývá fakt ale větší, bude se na to, ty vole, to je celé to vrůzka, to vrůzka říkala taky. A pak přišel na 6letní penis, takže kamo. Letní ano. Penis. Takový divný pocit, když byl s takhle jako neupraveným autem, jedu na nějaký sraz. Tak, tady já se jezdím dělat, no. Tím ještě v tuňu, ne? Čau. Ahoj. Pozdrav rovnou do vlogu. Ahoj. Čau. Tak jsem to tak jednou vytáhnul. To mám do hajzlu. Ještě furt natáčíš? Jo, natáčej, to je dobře. Jo, jako je takhle, já už to chápu. To může vypadat docela hezky pak. Dobře, se poněš jako tady na úřadu, tak to jenom je u Lidlu. A já jsem se bál, ty vole, abych to, abych tady nebyl nejseriovější auto, ty vole. Využij své příležitosti a můžeš pozdravit teďka YouTube. To nestane. Já mám tiskovou mluvčí doma. Okay. Víš, co je zajímavý, že když jsem byl na Dubgangu, tak jsem ani vole, nenapustil ty gumy, přijedu sem vole, na session meet, ty vole, a děláš tady lesk na gumy, ty vole. Priority, no. Priority, vole. Je to tak. Musíš mít, vole, přesně. Leskovalý pneumatiky. Prostě tady jsme na domácí půdě, takže tady, vole, musíme prostě držet jméno, ty vole. Tady někomu vyskakuje lemík. Je tam zpátky. Pokud ti nevyskakuje koleno, tak je to dobrý. To, s těma kolenama je to horší, ty znáš, jak já mám křupový koleno, vole. My jsme něco natáčeli vždycky. Tak jo, 30 plus, ty vole, koleno v prdeli, vole. Přesně. Hele, asi ne. Maximálně budeš na vlogu, který stejně nikdo nekouká, takže... Čus. Tak co, jak se ti zatím líbí? Zatím jsem tady tak 5 minut, takže nedokážu k tomu moc jako říct. Tak co, kolik máš tý tomboli? Já mám jenom 5, ale ty výherní, víš co? Jasně. Proto se vytahoval ten litr, to byl úplatek, jo? Přesně, díky. Já mám ještě tady 5. Co čumíš? Zdár. Čau. Asi budeš ve vlogu možná. Nazar. Čau. To z nás třeba podívat, jo? To je od tebe hezký. Dádo, Martin je zvědavý na tvoje saxo. Vypadá to jak popolnice na sko, vole, je to celý zelený, vole. To jo, podívej se, ani ty vínce jsem nevyleštil, ty vole. Tak jo. Lekal ti jak prdel. Ty krávo. Ondro, proč tam máš značku Ortelu?
Já jsem to nechtěl říct takhle veřejně, no. Já jsem jako velký fanoušek. Ty jsi fanda, že jo? Já jsem to věděla. Ještě fakt to vypadá jak ACAB, no, takže je to... Ale je to ADAC. Cože to je? ADAC. Mm-hmm. Německý autoklub. Mm-hmm. Do mě utekli ty kritici, ty vole. Ty píčo, další tady Brian O'Connor. Názor na top auto srazu. Za mě je jasná ta oktávka. Kámo, za mě je to brutálně hrající 206 s 20 pohárama a křídlem z Need for Speed Underground 2. To koupil v body shopu. A musel unlocknout ten novej. Musel ho nejdřív najít. Jo. Sání mám hezčí. No to máš, no. Tak jdeme tady dá ho Sirkovi a píšu. Be pohárek, ty vole. Pohárek pro Jiřinu. Přesně tak. Jiřino, můžeš mi říkat Jiřino. Tak čau, Jirko. Tak jo, Jirko, čau. Přesně. Jeřindice. Jo. Má posekáno už, no. Má posekáno, už mohl vystavit, protože už dosekal tady. Přesně tak, no. Pardon, jinak tě zdravíme Ivoši. Jo, zdravíme tě Ivo, ale prostě bohužel mám fiut, no. Takže hodnocení pro ANO v topu. Ale hodnocení pro ANO v topu. Já mám rád takový jako ten feeling z toho srazu, jo. Feelingově je to prostě asi tak za mě jako 8 z 10. A kvalitově tak 4 z 10, no. 3, 4. Jako když jsme nepřijeli my, tak je to 1 z 10, že jo. Na zvěšku tady pohonit ty trika, že jo, samozřejmě, jo. Ne, takže závěrem je, že my máme rádi tyhle basic srazy, podpoříme rádi místní lidi. Tak, je to všechno lepší než nějaký projekty 220, vyserte se na projekty 220 a radši podpořte místní, prostě taky jde malý srazy a nedělejte píčovny na Tesku. Přesně tak, radši přijďte s námi pokecat a příště se zase vidíme. Čau. Čau. Co myslel, jako, že udělali nějakou pozu do videa, nějaká no. Jako zamával a spolu nejpůj. Okay. Jel cík ovima. No, výherci už jdou. Ukažte pohárky, hlavně. Ukaž pohára, jaký kýne. Pír. Co jsi ještě vyhrál? Tenzi. Máme houly. Tenzi, ty vole. Dobrý. Bike cleaner. Pro cyklozmrdy. No, to na ně budeš stříkat z walking park. Ty vole, ty vole. Jaký to je 2000 korun, ty vole. A nevím vůbec, co to je. Nice. Řezan má nějaký trička. Takže v topu trička. Jo no. Děkujeme, Jirko. Jirko, ukáž pohárek. Jirko, ukáž nějaký pohárek. No, jdeme doma výjímat, viď? No. Když jsi říkal, že jsou trajsu. Na to bude dlouho, no. Můžeš tam bajgl, nebo co? To určitě, nevíš co.